Takže čus lidi, já jsem Sebastian Nezběda a dneska spolu budeme hrát Train Sim. A dneska to je Intercity Class 91. Tak zapneme světla, otevřeme dveře, zavřeme, tak. Tak. Pneme systém, jdem jenom po hlavní koleji a jedem. Jenom to tady rychle profrčíme hlavní tratí. A hnedka jedem zase na tu vedlejší. Takže čus lidi a dejte mi like a odběr. Čau.